Podle výskytu na planetě Zemi rozlišujeme vodu na mořskou, minerální, podzemní a povrchovou. A podle způsobu využití v praxi ji dále rozdělujeme na destilovanou, pitnou, užitkovou a odpadní. Analýza vody je důležitá k tomu, abychom zjistili, k jakému účelu můžeme konkrétní vodu použít. Na znečištění vody se takřka výhradně podílí člověk se svou činností v průmyslu a zemědělství, ale také produkcí odpadní vody například z domácností. Faktorů, které se dají při analýze vody vyhodnocovat, je celá řada. Mezi ty nejdůležitější patří stanovení pH, stanovení tvrdosti, sledování obsahu bakterií, chloridů, amonných jontů, dusičnanů, dusitanů, síranů, povrchově aktivních látek neboli tenzidů a také stanovení obsahu železa a těžkých kovů. Dále se sleduje barva, zápach a zákal vody. Kvalitu vody zjišťujeme hygienickým šetřením nebo chemickým rozborem. Při hygienickém šetření se jedná pouze o vizuální posouzení především vodního zdroje. Naproti tomu chemickým rozborem zjišťujeme přímo kvalitu vody. Prvním testem u našich vzorků vody bude ověření přítomnosti amoniaku. K testu budeme potřebovat tyto pomůcky. Kádinky, odměrný válec, dále pak kapátko a sadu zkumavek se zátkou. Prvním testovaným vzorkem bude srážková voda z přírodní oblasti, druhým vzorkem bude voda z oblasti průmyslové a dále budeme potřebovat hydroxid sodný a neslerovo činidlo. Do dvou zkumavek jsme si již předem odměřili 5 ml od každé z testovaných vod. Ve třetí zkumavce máme připravenou směs činidla a hydroxidu, kterou jsme důkladně protřepali, aby se hydroxid zcela rozpustil. Pomocí kapátka přidáme k jednotlivým vzorkům 3 kapky směsi činidla a hydroxidu. Zkumavky poté uzavřeme zátkami a řádně protřepeme. Pozorujeme, zda došlo k barevným změnám. Vzorek v první zkumavce se zbarvil mírně do žluta a vzorek ve druhé zkumavce zůstal bez barevné změny. To, že se vzorek zbarvil mírně do žluta, ukazuje na pouhé stopy amoniaku ve vodě. Pokud by byl amoniak přítomen v malém množství, roztok by dostal žlutohnědé zabarvení a značné množství amoniaku ve vzorku by prokázala cihlově červená usazenina. Druhým testem vzorku bude určení přítomnosti dusitanů. Pomůcky zůstávají stejné jako v předcházejícím pokusu a použitou chemikálií bude tentokrát grýsovo činidlo. Do zkumavek jsme si předem připravili k analýze 20 ml od každé testované vody. Ke vzorkům přidáme několik kapek činidla a obsah zkumavek necháme tentokrát bez promíchávání cirka 10 minut usadit. Po této době sledujeme, zda došlo k nějakým barevným změnám roztoku. Jak je vidět, ani u jednoho vzorku není patrná žádná barevná změna, což znamená, že vzorky kyselinu dusitou neobsahují. Pokud by ji obsahovaly, roztoky by získaly podle jejího množství intenzivní zabarvení do červena.
Dalším testem bude ověřování přítomnosti sulfátů. Pomůcky pro tento pokus opět zůstávají stejné a použitými chemikáliemi tentokrát budou 10% roztok kyseliny chlorovodíkové a 10% roztok chloridu barnatého. Předem si k analýze připravíme do zkumavek 10 ml od každého vzorku a ke každému z nich přidáme 4 kapky kyseliny chlorovodíkové. A 2 kapky chloridu barnatého. Oba vzorky uzavřeme zátkou, důkladně protřepeme a necháme krátce ustát. Uvnitř zkumavek jsme nezaznamenali žádnou změnu, což znamená, že vzorky neobsahují sulfáty. Pokud by vzorky sulfáty obsahovaly, pozorovali bychom okamžité vytváření bílé prachové usazeniny. Posledním testem bude ověření přítomnosti povrchově aktivních látek. Použité pomůcky budou opět totožné jako v předcházejících případech a použitými chemikáliemi v tomto pokusu budou chloroform a metylenová modř. Chloroform máme přelitý do kádinky, aby se lépe nabíral a odměřoval. Ke každému vzorku přidáme injekční stříkačkou 2 ml chloroformu a 1 kapku metylenové modři. Zkumavky uzavřeme zátkami a několik minut směs intenzivně protřepáváme. Poté necháme zkumavky krátkou dobu ustát, aby se oddělila voda od chloroformu. Pozorujeme, že chloroform na dně zkumavek zůstal čirý, což vypovídá o tom, že vzorky vody neobsahují tenzidy neboli povrchově aktivní látky. Pokud by povrchově aktivní látky ve vzorcích přítomny byly, chloroform na dně zkumavek by výrazně zmodral.